Ahoj, vítejte u kriminálního podcastu Niké Štorch. Chtěla bych vám mockrát poděkovat za vaši přízeň, za všechny vaše odběry, komentáře, lajky, strašně moc si toho vážím. Dnes se podíváme opět do Českého rybníčku a tentokrát tady mám případ o Vranské. Dnes to bude zase poněkud brutálnější, takže pokud nejste tady na tyto věci, tak se podívejte na jiné video. A jinak vám přeji příjemný poslech. Otýlie Vranská se narodila 9. března 1911 v Březnu nad Hronom v nynějším Slovensku. Pocházela celkem z pěti dětí, měla tedy jednoho bratra a tři sestry. Jejich rodina byla velmi chudá. Otec zametal chodníky, o matce jsem bližší informace nenašla. Jasné je to, že dětství Otílie nebylo úplně ideální. Již v jedenácti letech utekla z domu a ulice ji v podstatě donutila živit se právě krádežemi. Za to strávila tři roky v polepšovně. Když dovržela plnoletosti, byla dokonce potrestána za potulku. Nějakou dobu trávila v Žilině. Tam vykládala, že je číšnice, akorát momentálně nezaměstnaná. Rozhodla se radikálně změnit svůj život a tak v březnu roku 1933 se rozhodla přestěhovat do Prahy a začít zde nový život. Tehdy bylo 22 let. Žádnou práci si však neudržela nijak dlouho – a tak začala poskytovat své tělo výměnou za nocleh či jídlo. Ostatní prostitutky Otýlí neměly moc rády, protože podle nich byla příliš naivní. Otýlie totiž sněla o tom, že si najde nějakého zajištěného muže, který by si ji vzal za ženu. Ostatní ženy z ulice jí ji neřekly jinak než slovačka. Nyní trošku přeskočíme a to do 2. září téhož roku, tedy 1933. Později se vrátíme zpět na časovou osu, nebojte se. Toho dne totiž byly nalezeny dva kufry. První kufr byl nalezen na nádraží v Bratislavě v osobním vlaku číslo 302 přijíždějícího z Prahy Masarykovo nádraží. Byl to starší hnědý kufr, ovázený provazem a v něm byly ženské nohy a hlava zabalené do prostiradla a útržků z časopisů. V ten samý den se našel ještě jeden kufr, tentokrát v košicích. Byl nalezen v rychlíku číslo 2, přijíždějící také z Prahy, tentokrát však z Vilznova nádraží. Druhý kufr obsahoval ženský trub bez hlavy a dolních končetin. Kromě částí těl kufry obsahovaly několik různě starých novin, pánské spodní prádlo, dámské kombiné, mycí houbu a prostěradla s výšivkou K a K1. Části těla byly odeslány na pitvu. Pitva prokázala, že jde o jednu osobu, ženu. Dále patolog zjistil, že příčinou úmrtí byly dva údery do hlavy, provedené s největší pravděpodobností kuchyňským sekáčkem. Jedna z rán byla hluboká 6 cm a pronikla do mozku. V tento moment upadla vranská do bezvědomí. Poté byla oddělena hlava od těla dvěma řezy velmi ostrým předmětem, pravděpodobně nožem. Tato dekapitulace byla provedena ještě zaživa, protože oběť vdechla velké množství krve. Pak tím samým nástrojem bodl sedmkrát do levého prsu. Tělo bylo čisté, takže pachatel ho musel umít od krve a navíc se na něm našla kokosová vlákna, nejspíše z nové rohošky. Jednu až dvě hodiny před smrtí snědla žena jablko. V pondělí 4. září 1933 v 8 hodin ráno byla uspořádaná prohlídka kufrů a prostěradel pro veřejnost. Všechny věci byly vystaveny ve výloze policejní stanice v Bartolomějské ulici. Policie doufala, že se tak přihlásí někdo, kdo kufry nebo snad prostěradla se zvláštní výšivkou rozpozná. Tělo mladé ženy bylo pečlivě umyto, hlava učesána a pořídili se fotografie, včetně fotografií kufrů, které byly zveřejněny v mnoha novinách. Výstavu navštívili tisíce lidí, avšak úspěch zaznamenali až fotografie. Na policii se totiž ozvaly dvě ženy ze Slovenska, zcela nezávisle na sobě, které na fotografiích rozpoznali svoji sestru Otýlí Vranskou. Identitu dívky tedy máme. Policie navíc zjistila, že si v Praze přivydělávala občasnou prostitucí. Pojďme se tedy podívat zpět na časovou osu. 31. srpna 1933 ji naposledy viděla její bytná. Otílie se již zmínila, že kolem 8. hodiny večerní má schůzku s nějakým rotmistrem, který si ji chce vzít a že má pro ní také místo ve vojenské prádelně. Bytná ji však připomněla, že ji ještě stále dluží nájemné a taky to, aby se domů vrátila nejpozději do půlnoci. Poté se setkala se svojí kamarádkou a bývalou spolubydlící Velingerovou, se kterou se procházela po městě. Kolem osmé hodiny se vydali do pasáže Koruna, kde se setkali s již zmíněným rotmistrem Josefem Pěkným. Jaké však bylo pro Otýlí překvapení, že tam na ní nečekal sám. Společnost mu dělala prostitutka Antonie Koklesová, se kterou se Otílie znala již ze Žiliny. Velingerová vypověděla, že se všichni strašně pohádali, ale nakonec se Otýlie s Josefem Pěkným a Antoní Koklesovou vydali společně do restaurace u kupců. V této restauraci se Vránská najedla a vypila několik piv. Poté si uvědomila, že je moc pozdě a začala si stěžovat, že nemůže jít domů, protože by bytnou moc naštvala. Koklesová jí tedy nabídla, že může přespat u ní v bytě. Každopádně Otýl je odmítla a svěřila se, že má v plánu přespat u číšníka z kavárny Rokoko. Tento číšník později vypověděl, že pracoval příliš dlouho a navíc by Otýlí ani nenechal u sebe přespat, protože zase až tak moc dobře se s ní neznal. Z restaurace odešli všichni tři, tedy Vranská, Koklesová a Josef Pěkný na Karlovo náměstí. Tady se kolem jedenácté hodiny rozešli. Pěkný s Koklesovou odešli do bytu Josefa Pěkného, kde trávili celou noc až do rána. Otýlie Vranská odešla do kavárny u politické mrtvoly. Svědci uvedli, že do této kavárny ji doprovodil mladý muž se světlými kudrnatými vlasy, který ji nechal objednat muškátové víno a jablko, které se později našlo v obsahu žaludku Otílie při pitvě. Identita muže nebyla nikdy zjištěna. Později byla viděna ještě v restauraci u Schmelhausu v Melantrichově ulici, kde nahlížela do tanečního sálu a působilo to, jako by někoho hledala, ale dovnitř nevešla. To bylo asi v jednu hodinu ráno. 6. září se ozvaly sestry Otýlie Vranské, které ji rozpoznaly na fotografii v novinách. Jedna ze sester dokonce potvrdila, že svoji sestru na fotografiích poznala už dříve, ale Velingerová, ta bývalá spolupidlící, tvrdila, že s Otýlí mluvila ještě po nálezu těla. Do Prahy tenkrát přijela i matka Vranské, tělo jí však policie již neukázala, protože identifikace již proběhla. Pátrání povrahovi řídil vládní rada Vaňásek. Díky velkému zájmu médií, kteří z případu chtěli udělat senzaci, se na policii dostávalo mnoho typů a údajných svědectví ohledně tohoto hrůzného nálezu. Avšak ukázalo se, že to nakonec policii právě jen stížilo. Spousta lidí, kteří se ozvali, chtěli totiž jen někoho očernit a tím se mu pomstít, anebo se prostě chtěli cítit zajímavěji a na jejich svědectví nebyla špetka pravdy. I tak však museli policisté vše prověřovat. Chtě nechtě, tu máme trochu podobnost s vyhlasným Jackem Rozparovačem, který řádil jednu dobu v Londýně. Do redakce deníku Polenní list totiž chodili dopisy s razítkem Phantom ulice a podpisem Karel Vodovary či Karel XY. Tyto dopisy přicházely do listopadu roku 1933. Co se v nich psalo? Pisatel dopisů se doznal, že oběť potkal zcela náhodou 1. září v Perlové ulici a po krátkém rozhovoru jí nabídl, aby šla k němu do bytu. Tam ale na něj vyrukovala s tím, že chce za pohlavní styk peníze a až tady si uvědomil, že jde vlastně o prostitutku. A protože už jednu špatnou zkušenost s takovou dívkou, která byla též prostitutka a velmi mu ublížila, rozhodl se pomstít na otýlí. Franskou prý omráčil a rozřezal podle obrázku lidské kostry. Kufry poté odvezl na dvoukoláku na nádraží. A když už byl v tom, přiznal se i k další vraždě Šlo o další pražskou prostitutku Janotovou, jejíž vražda také nebyla dosud vyřešena. A také se pochlubil, že má v plánu ve svém vraždícím běsnění pokračovat. Prozradil o sobě, že je bohatý dědic, rád cestuje a ovládá angličtinu. Podle jeho slov vraždil pro jeho vlastní potěšení. A i když bychom dopisům nejspíše uvěřili, některé údaje úplně neseděly. Znalci tyto dopisy proskoumali a zjistili, že autorem je muž, asi 40 letý, inteligentní a má vyšší vzdělání než jen základní školu. A ačkoliv některé dopisy do redakce přinesl on sám osobně, nebyl nikdy dopaden. Pátrání bohužel nic nepřineslo. Muže, se kterým byla je viděna naposledy, sice zaměstnanci kavárny u politické mrtvoly od vidění znali, ale nedokázali o něm vypovědět nic bližšího. Policie vypátrala i Josefa Pěkného a Antoní Koklesovou. Oba navzájem si potvrzovali aliby. Silné alibi měl i číšník z kavárny Rokoko. Nikdo další konkrétně podezřelý nebyl. Policie také prověřovala další vraždy, které mohly s tímto případem souviset, včetně vraždy prostitutky Janotové. Ani to však nepřineslo žádné další pokroky. Avšak dopisy se jmény lidí, kteří mohli mít s touto vraždou něco společného, chodili na policii až do roku 1966, tedy 33 let od případu. V jednom z nich byl obviněným i doktor Arnold Rásek, přítel prezidenta Tomáše Garika Masaryka. V roce 2017 prozradil Radek Galáš, český policista, historik a publicista, že má policie několik nepřímých důkazů a dokonce DNA ve formě vzorku vlasů neznámé osoby, který se našel v ruce Otýlie Vranské. Zatím však nebyla identita vraha stále zveřejněna. Já vám moc krát děkuji za zhlédnutí dnešního videa a budu se těšit zase příště.